Dobrá zpráva. Podcast Rekonstrukce státu k aktuálním tématům české politiky. Dobrý poslech vám přeje Martin Luhan. Řešení klíčových problémů státu, neefektivní státní zprávy, pomalé digitalizace a velkého prostoru pro korupci představuje rekonstrukce státu a vyzývá všechny politické strany k jejich začlenění do volebních programů. Své návrhy nám přiblíží vedoucí rekonstrukce státu Josef Karlický. Pepo, vítej, dobré ráno. Dobré ráno. Na webu rekonstrukce státu se můžeme dočíst, že česká veřejná zpráva je dlouhodobě nemocná. Byrokracie je bují, digitalizace se vleče, otevřenost nepřichází a v hodnocení korupce se propadáme. Kde vidíš příčiny toho stavu? Příčiny budou zřejmě hlavně v tom, že realizace protikorupčních opatření, opatření k transparentnosti se dělá především formálně probíhá velmi zlouhavě, což můžeme sledovat i v tomto volebním období, kdy vlastně většina těch vládních priorit se dokončuje právě v posledních e, měsících toho volebního období. A pak, když už se něco dokončí, tak většinou to má už při přijetí nějaké zjevné nedostatky. Pořád tam zůstává hodně prostoru pro obcházení, což potom v tom českém prostředí, které v tomto bylo vždycky velmi vynalézavé, se zůstává využívá. Takže to jsou asi hlavní příčiny, přičemž ta státní zpráva k tomu většinou přistupuje spíš stylem uděláme si fajfku, že jsme splnili nějakou implementaci Evropské unie nebo že jsme naplnili nějaké protikorupční opatření, ale vlastně chybí ten pohled, aby to skutečně fungovalo, a to už při tom přijetí, a pak zejména taky v té implementaci. Takže když se pak podíváme na protikorupční zákony, které byly schváleny, tak většinou ta implementace velmi drhne a často nedoputuje, jak si je na konec ani v rámci státní zprávy, že i ty státní orgány to vlastně plní jak si jenom zdonucení, jenom tak, aby se neřeklo. A když se to všechno sečte, tak se pak není co divit, že ty posuny nejsou příliš velké a především, že občan nevnímá nějaký razantnější posun, který by vedl k tomu, že bude státu více Věřit. Pojďme teď projít jednotlivá doporučení. Politické strany by měly najít odvahu přijít s velkými systémovými reformami, které se dotknou zejména oblasti veřejných zakázek a dotací. Máme schválenou evidenci skutečných majitelů, ale to zřejmě podle rekonstrukce státu nestačí. Co tedy navrhujete v téhle oblasti dalšího? Evidence skutečných majitelů je určitě úplně zásadní posun. Obrovská možnost v rámci celé Evropy. A my jsme naléhali k tomu, aby se to dotáhlo do konce, aby to nebyl jenom nástroj, který existuje, ale aby skutečně přinášel kontrolu státu nad tím, komu dává veřejné prostředky. A tam vidíme zase mezeru v tom, že pokud to bude chtít někdo obcházet, tak ten český stát zřejmě na to nepřijde podle současné situace. Takže my budeme apelovat na to, ať se to dokončí tak, ať český stát skutečně to přeskoumává, jestli tam nejsou nějaké nesrovnalosti a pokud je objeví, jak ty peníze nedává subjektům, které můžou být například napojeny na organizovaný zločin. V oblasti zakázek potom zase příklad toho, jak těžkopádně může probíhat transparentnost. Nezisková organizace z rekonstrukce státu, oživení EconLab, připravili metodiku pro zakázky malého rozsahu. Ta metodika byla vlastně potvrzená představiteli vlády, nicméně není závazná. To znamená, existuje a je to de facto cár papíru, který nikdo nemá povinnost naplňovat, tudíž to nepřináší ten praktický efekt. Takže z naší strany dá se říct, že odpracováno, nicméně z hlediska praxe zůstáváme tam, kde jsme byli, a tudíž zase je to úkol pro příští volební období. Pandemie koronaviru naplno ukázala, že náš stát se zasekl v minulém století, opět cituji z rekonstrukčního webu. Je málo akceschopný, hodně byrokratický a jen minimálně vstřícný vůči občanovi. Veřejná zpráva postrádá odborné kapacity. Já bych se ale nejdřív zastavil u té pandemie zmíněné. Je nějaká šance, že bude mít pro státní zprávu, teď bych to nerad řekl nevhodně, ale takzvaný ozdravný efekt? Je to určitě příležitost, protože ta státní zpráva se ukázala vlastně teď v plné nahotě. To, co normálně je patrné spíše při nějakém dlouhodobějším podrobném sledování, tak teď vidí vlastně každý zasvěcenější občan, možná dokonce každý občan vnímá, že něco není tak, jak by mělo být. A je to vidět na každém kroku, když vláda vyhlašuje jakékoliv opatření, tak většinou je na štíru s nějakým odůvodněním, s tím, že by to podložila dostatečně nějakými analýzami. A tak vlastně od počátku Ať už vláda vyhlašuje cokoliv, tak to drhne z hlediska přesvědčivosti. Když se na to podíváme, potom z hlediska uživatele, třeba jakýchkoliv kompenzačních mechanismů, tak jsou většinou i velmi komplikované, nevstřícné a opět jaksi nedůvěryhodná je z hlediska toho, že jsou selektivní. Na někoho to dopadne, na někoho ne, někomu to vyjde, někomu nepůsobí to dojmem, že kdo má lepší kontakty, kdo umí více křičet, tak nakonec se nějaké pomoci domůže. Kdo tyto příležitosti nemá, tak vlastně zůstane stranou. A to jsou všechno vlastně ukázky toho, jak státní zpráva v současnosti naráží na nějaké svoje limity, které jsou zřejmě dlouhodobé. A je tady prostor proto skutečně z toho si teď vzít nějaké poučení a v tom dalším volebním období eh, aspoň ty nejzávažnější nedostatky opravit. A připouští státní zpráva taková svá pochybení nebo tyhle svoje nedostatky? Částečně ano. Vnímáme to i od politických představitelů, kteří přece jenom během toho roku, byť neradí, tak občas řekli: Ano, tady to nezafungovalo, tady jsme nebyli připraveni tak, jak jsme měli. E, nicméně často je tam právě ta obhajoba tím, formálně jsme splnili všechny povinnosti. A tento pohled, pokud bude dominovat, tak vlastně jako se nepohneme moc dál, protože vždycky jenom naplníme nějaké předpisy, zákon. Státní zpráva neselže z hlediska zákona, neporuší třeba předpisy, ale to je hrozně málo z hlediska praxe. To nezíská důvěru občana ani nepřinese dostatečně efektivní opatření. Digitalizace státu nebo třeba i pojistky nezávislosti státních zastupitelství, to jsou věci, které už rekonstrukce státu opakuje léta. Věříte tedy, že příští volební období skýtá nějakou větší naději k prosazení těchto změn? Určitě může skýtat už v tom, že je možná změna. Té vládní garnitury, což znamená přece jenom, jako do jisté míry, třeba odblokování některých zaseklých procesů. Už vždycky to tak bylo u střídání vlád, že určitá témata třeba trošku spadnou ze zřetele a zase jiná mají větší šanci. Takže z tohoto hlediska třeba ty opoziční bloky, které se chystají společně kandidovat, tak se staví otázce digitalizace obecně poměrně proaktivně. Jsou iniciátory zákona o na digitální služby, Piráti jsou vyhlášení zájmem o digitalizaci, takže ta příležitost se jeví, že by tady mohla být, ale samozřejmě klíčové, aby zase nezůstalo jenom nějaký formální kroků, ale skutečně se to propracovalo jak jaksi do nitra té státní zprávy. A to může být obtížné pro jakoukoliv vládní garnituru, protože ta rezistence státních orgánů samozřejmě poměrně velká. Už chodíte na schůzky, už doporučujete politikům tyto programové vody, jak se k ním zatím stavějí? Dá se říci, že to je přijímáno velmi vstřícně napříč politickými stranami. Přece jenom obvykle po politických stranách neziskové organizace něco chtějí, což nemusí být vždy příjemné. V tomto případě nabízíme, nabízíme s dostatečným předstihem a je na nich, jestli to využijí nebo ne. Velmi pozitivní reakce zejména od koalice Piráti a Starostové, velmi střícná také od druhé opoziční koalice Spolu. Trošku složitější je to u vládních stran, u kterých se nám zatím tolik nedaří spojit s konkrétními lidmi, kteří na programových prioritách pracují, nicméně i v tomto týdnu právě máme zkusky s předsedy poslaneckých klubů ANOI ČSSD, takže věřím, že se posuneme dále. A e, kdybychom teď prošli ještě třeba ty body z toho pohledu právě, které jsou nejčastěji nebo nejlépe přijímány a naopak, kde cítíte největší rezistenci? Tak čím více se to dotýká přímo těch politických stran, tak je to samozřejmě bolavější. To může být obecně třeba regulace volebních kampaní, je to velmi osobní záležitost pro politiky, takže tam samozřejmě i v těch slibech jsou poměrně opatrní. Naopak, pokud se jich to vůbec netýká, nejsou u moci, tak jsou většinou velmi otevření tomu, aby se třeba nějakým způsobem svazovala státní zpráva a vláda. To je takový asi normální efekt, celkem nehledě na to, kdo u té moci je, tak je to přirozené. Proto je důležité, aby ty politické strany ty své priority popsaly už před volbami a voličům nabídly vlastně. Ještě předtím, než se rozdají karty po volbách, čeho chtějí dosáhnout, aby tam potom byla vlastně z hlediska občanů taky nějaká vymahatelnost, že když třeba teď opoziční strany slibují nějaký řez ve státní správě, tak aby to posléze dodrželi, pokud se jim podaří dostat moci. Mimochodem, k tomu se váže celkem přirozená otázka, jak, jaký podíl ze svých volebních programů, tak nějak obecněji třeba eh, politické strany potom po volbách dodržují. Tak v Česku je spíš tradice brát volební program čistě jako marketingovou záležitost, ze které se příliš v té reálné politice nevychází. Spíše ty strany mývaly ještě svoje nějaké politické priority, ve kterých potom třeba byly důsledné, ale to ostatní to jí nezajímalo. A to je vlastně jeden z důvodů, proč když si vznikala rekonstrukce státu, aby ty veřejné proklamace, že chceme bojovat proti korupci, vzala vážně a pomohla to taky propracovat, protože jeden problém je ochota politických strana, a druhá je taky ta schopnost vlastně mít to dostatečné know-how, jak to dokázat. A to je vlastně taky možnost pro neziskové organizace obecně občany, aby nespoléhali jenom na to, že politická strana má nějaký obří aparát, dokáže si všechno zpracovat a připravit odborně, tak tomu nikdy nebylo, zřejmě ani nebude. A politické strany potřebují vlastně nějakou oporu, nějakou spolupráci v biznesu, v neziskovém sektoru i v dalších oblastech, aby dokázal opravdu čerpat to nejlepší know-how, které je k dispozici. A taky a to je vlastně naše přesvědčení, potřebují subjekty jako rekonstrukce státu, aby třeba v určitých případech vytvořili nějaký most mezi tou odbornou stránkou a to politickou. V reakci na rekonstrukci státu, třeba na jejich komunikačních kanálech, na sociálních sítích a podobně se objevuje, ostatně i jistě i v médiích se objevuje argument, tak když máte nějaké programové body, tak si založte stranu a ucházejte se o přízeň voličů ve volbách. A proto se na závěr chci zeptat trochu ďábelsky, jaký je rozdíl mezi programem politické strany a doporučeními pro programy od neziskovek. Tak zdánlivě to může vyznívat podobně, ve skutečnosti ten rozdíl je opravdu zásadní neziskové organizace, obecně jakékoliv spolky prosazují nějaký konkrétní zájem a dívají se na něho čistě z toho svého úhlu. Z ideového hlediska je třeba dostáhnout nějakou cíle, třeba lepší, lepší péče o seniory nebo snížení korupce. Eh, politik se na to nutně musí dívat vždycky optikou, eh, co nabídne voličům, jestli je tím dokáže oslovit, co jsou ta klíčová témata jeho politické strany a přemýšlí tudíž z hlediska toho, jestli to přinese taky nějakou podporu voličů, jestli to odpovídá na jejich poptávku. A tam je právě ten zásadní rozdíl, že často se to nazývá potom třeba populismem, pokud ty politické strany příliš vycházejí vstříc nějakým módním vlnám, nějakému jako silnému hlasu občanů, ale nemůžeme jim to úplně vyčítat, oni to samozřejmě z principu dělat musí. A teď jde o tu rovnováhu, aby na jedné straně skutečně tady byl ten kvalit, to kvalitní pozadí od neziskového sektoru, ale prostě třeba i odborných komor, podnikatelů, a zároveň ti politici, aby to dokázali vyvážit z hlediska zájmu jakéhosi mainstreamu mezi občany a aby se to propojilo. A tady právě myslíme, že je prostor třeba pro rekonstrukci státu a další občanské, lobbystické organizace, aby v tomto působili, aby pomáhali ty velmi důležité odborné cíle přetávat do toho politického programu, aby se to nějakým způsobem protnulo a byla tam u těch demokratických stran opravdu i nějaká obsahová kvalita, nebyla to jenom skořápka. O doporučeních rekonstrukce státu pro politické strany do sněmovních voleb mluvil v dobré zprávě Josef Karlický. Díky za to a naslyšenou. Děkuji, naslyšenou. Končí dobrá zpráva, podcast rekonstrukce státu. Budeme rádi, když naši činnost podpoříte nejen poslechem, ale i finančně. Zapojte se na webu státu.cz.